den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí všechny milovnice, bund, bundiček a prostě všech svrchníků, které potřebujeme proti dešti, proti větru a prostě tak, abychom to jaro, popřípadě podzim, přečkali v pohodě, v suchu a s radostí. A nejenom to, také si posvítíme na značku Parami a ty z vás, které nás sledují již delší dobu, vědí, že se jedná o kalhoty, protože co jiného hledáme teď aktuálně na jaře, než právě lehkou bundičku anebo dobré kalhoty či džíny. Všechny ty látky, které si ukážeme, jsou odlehčené, jsou z tenclu, jsou z bavlny, s elastanem. Povíme si z lehinka něco o střizích, ale nechci vás úplně zahltit. Každopádně řekneme si, co je vhodné, když začínáte s kalhotami nejen černými, tak jaký vzor zvolit a jak polehoučku přejít k těm světlým, anebo prostě se odvážit a zkusit poskoušet a zkusit do šatníku opravdu vysvětlit ty kalhoty a ty spodní díly. Ať už si užijete rovné střihy nebo rozšířené střihy, které jsou teď aktuální, tak všechno máme v nabídce, prostě Parami je kouzlo z Holandska a my je zbožňujeme. Takže tento díl bude nabitý právě jarními kousky a my jsme spolu s Janou, protože Míša má dovolenou a já ji takhle zdravím, doufám, že si užívá a odpočívá a my se přesuneme k nám na prodejnu, kde jsme vám záměrně oblékali různé kombinace značky Parami, což znamená kalhoty a bundičky a stylovali tak, aby to hodilo kompakty, aby to vytvořilo ty rodinky. Protože není nic snažšího, než když máte zkombinovaný ten šatník tak, aby vám tvořil nádhernou rodinku. Pojďme rovnou na prodejnu na Ostrožnou 38 do Opavy. Tak Janí. Ano. Poslouchám. Jaké máme nové džíny? Co nám to přijelo? Je to kolekce už jarní, až uvidíte ty barvičky, tak na sluníčko. Máme čtyři nové modely, tak to, jak to můžete vidět, tak gramáž opravdu už je tenčí, takže za mě už na jaro, možná i chladnější léto, klidně bych řekla, už se těším. Tak, a já jsem zvědavá, které vy si vyberete a předvedete našim diváčkám, protože za mě jsou krásné všechny, ale co? Já půjdu do kroužku. A já jsem si to myslela, že to zkusíte. Už se známe pár let. Ano, super, super. Tak se těším na outfit, protože to bude bezva. No a co vyberete mi? Vám vyberu... Já jsem to věděla. Fajn, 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 tak jdem na to. Parami kalhoty proužek s Monary, s nejnovější naší kolekce. Tuto bundičku jsem se zamilovala. A basicové tričko, růžové a trošku na oživení jsem šla do bundičky Hispanita s limetou a do kombinace. Wow. A Happy Goose a jejich párky bundy vždy přicházejí s něčím inovativním, novým, zajímavým a hlavně variabilním. Protože se jedná o německou firmu, tak se můžete spolehnout na vysokou kvalitu, pratelnost, užitnost a takové vychytávky, jako jsou kapsičky ve vnitřní podšívce, což už málo kdo dělá. Ale je to velmi praktické, jdete někam na výlet, někam do města, nechcete být okradeni, dejte si to do bundy dovnitř a prostě máte to pořád při sobě, ne v batušku, ne v kabelce. To je za mě úplně taková věc, která je sice drobnost, ale každá drobnost se počítá. Další drobnost, která tady je a mě velmi baví, tak je právě délka rukávu, kdy vidíte, že tady mám klasický dlouhý rukáv, no a tady jsem si ho zkrátila. To znamená, podle počasí ta bunda dokáže opravdu s vámi se krásně přelívat opravdu až do podzimu, takže jaro, léto, podzim, protože i v létě může být chladněji a vy si klidně přes šaty můžete přehodit tuto parku. Tak, koho máme? Takové super nadčasové barevnosti za mě a já bych je doporučila ty kalhoty všem ženám, které chtějí změnu
tmavých, ale netroufají si na světla jednobarevné, třeba kvůli kolíčkům nebo kvůli nějakým nedokonalostem, tak za mě tady tyhle kalhoty budou prostě super, protože do toho outfitu, i když nosíte třeba ty barvy nebarvy, taková ta bežová, šedá, černá, zelená, tak tam dodají nějaký sluch, něco můjní. Bobby kalhoty. Ano, to je verze 2 vlastně, že je stejné kalhoty. Ano, stejné kalhoty a úplně jiný look. A to mě hrozně baví, protože vlastně můžete vidět, že to jde jednou víc do streetwearu, do casual, teniska, no a potom si můžeme k tomu konec. To nádhernou beantu, vlastně si prostě kabeličku do ruky a boty na podpad. A zase to vypadá úplně úplně jinak. Takže, jinak mimochodem mám pod tím úžasný topek. A bere teda hlavně tady k tomu hezký, že to dodá takový jako jednoduchý, ale hlavně dodá tomu ten trošku drahnější efekt, ať je tam něco zajímavého, zajímavé materiály v sobě a prostě to funguje. A jsme zpátky ve studiu a já držím perlu, skvost a nádhernou botu značky Hispanitas. A proč říkám, že je speciální, protože samozřejmě jste zvyklé na nádherné boty od značky Hispanitas. Tato bota je dělaná z jednoho kusu kůže, má absenci švů, to znamená je vyloženě speciální, pohodlná a tak překrásná. Na www.lagabriela.cz najdete nejenom v této červené, ale také v kovové verzi. Takže kdo by chtěl třeba kalhoty, džíny osvěžit něčím sexy, něčím takovým ženským, tak opravdu stačí obyčejné tričko, jako jsme se bavili na začátku, a džíny panami. Ale dejte tam trošku šťávy v podobě například těchto sandálků. Milovnice batušků určitě zaznamenali u nás na Facebooku nával těchto překrásných ombre efektů. A víte, letos je kolekce Hispanitas opravdu svěží a barevná a nás to velmi těší, protože třeba takový marina look, který mám na sobě teď aktuálně já, a kdo se vyzná, tak ví, že proužky a černobílá je aktuální top, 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 tak můžete osvěžit například touto barevnou kombinací a móda nemusí být vždy elegantní, toto tričko se dá dát do elegance, dá se dát do casual, dá se dát do sportovna. Takže opravdu, kdo touží po nějakém pestrobarevném batůšku, tak aktuálně v ombre efektech je tam zelenou trkesová, anebo tato fialovo-červená. Stále povídáme, že doplňky jsou důležité, každopádně je potřeba mít v šatníku dobrý základ, abychom na ně mohli stavět. Mnoho z vás stále preferuje do spodních dílů dávat tmavé kalhoty, my to respektujeme, víme to a samozřejmě, že pro vás připravujeme odlehčené verze. Tentokrát jsme zvolili tmavě modrou, no a milovnice Bobby střihu teď zbystří, protože zde je Bobby střih, ale pozor, milé ženy, nejedná se o denim, ale jedná se opravdu o lehonkou bavlnku. Je to tenoulinkasté, ale nic to neproznačí a jelikož je tmavá ta kalhota, tak opravdu vypadá skvěle. Vy už víte, že Bobby kalhoty mají záložku, která se dá takhle odpustit, vypustit, takže není tam nic přešité, můžete normálně klasicky nosit v délce, ale tyto jsou zkrácené. Takže verze číslo 1 a verze číslo 2. Amber. Parami a jejich Amber, to je střih, který už máme také osvědčený z loňska, to znamená sedí, jak se říká, jako prdel na hrnec a opět je to tmavě modrá, tentokrát ovšem trošičku stahovací materiál. Ty boby jsou takové odlehčené, více volné, tyhle jsou opravdu na tělo slim fity a krásně vám tu postavu stáhnou, mají trošičku push-up efekt, takže je to taková kalhota, která vás spíše podpoří a stáhne, tak jak jste byli doposavat zvykle. Opět zkrácená verze s lehkými rozparky a já ukážu ještě detaily výšivka ve spodní partii, takže kdo má rád detaily, tak třeba tento detail vás určitě okouzlí. A potom rafinovaně tvarované kapsy, což je také novinka u značky Parami a u
kolekce Amber. No a já jsem vám slíbila, že vám ukážu přechod mezi tmavými kalhotami do světa světlých kalhot, jak na to jít a když si vlastně netroufáte třeba na úplně tropikánu nebo třeba bílé kalhoty, tak jak přejít pomalinku a zvyknout si na to, že ty nohy prostě nemáte v tmavé barvě. Všechny tyto kousky najdete aktuálně nově spuštěné na www.lagabriela.cz. No a my se pojďme podívat na ty slíbené kalhoty, ty přechodovky mezi těma tmavýma a světlýma. Toto jsou nádherné kalhoty s delikátním vzorem a skvělou barevností, protože když se na ně podíváte, vycházejí z přírody, není to zas taková divočina, jak by si někdo myslel. Stačí opravdu tmavý vrchní díl a rázem ty kalhoty nebudou tak strakaté. Samozřejmě, kdybyste chtěli vypíchnout barvičku, dát tam třeba červenou, tak samozřejmě se budou stávat výraznějším prvkem v tom šatníku ty kalhoty opravdu. Takže je mnoho možností, jak je kombinovat. Každopádně za mě geniální, aktuální, zajímavý model, který je ve střihu boby, to znamená rovná nohavice, střední nebo vyšší pas, není úplně nad pupík, ale je to takový ten pas, který vy milujete, je to osvědčené ten střih a především tenký materiál, velmi příjemná bavlnka, tencel s elastanem, takže pruží. A co se tady děje? Díky tomu vzoru se neproznačí vůbec nic. Takže kdo má dělíčky, kdo má třeba nervy z toho, že v těch tmavých to nejde vidět a v těch světlých to vidět jde, tak tady je super model, kdy přecházíte z té barvy tmavé do nějaké světlejší. Můžeme samozřejmě jít i o odstíny dál a dál a dál a dostat se k mnohem světlejším kalhotám. Podle mě je to moc pěkná kombinace. Jakože když byste chtěla, jo, do free? Fresh je? Fresh. Mm-hmm. A ty ženy, myslím si, že je to krásná inspirace. Střih se jinak a barva je taková kaky, bych řekla, až taková jako, ne úplně vojenská, taková jako jemnější kaky. Tak, až do eukalyptu lehce, protože je zašedla a krásně právě Jana zvolila tu na osvěžení, kdo by chtěl třeba trošičku do toho jara mára tuhle barvu, tak ta limeta je bomba a i ta zelená bundička, která teda dotvoří takový mladistvý look. Ona, když se zapne, tak má ten zip takový, jako tam jsou ty kontrasty s kapucí. Je lehonká, Jani, nebo jaká je to? Jak dech. Aha. Jo, opravdu, líbí se mi na ní, že je úžasná i do města, přesně na to oživení, ozáření i toho outfitu, ale absolutně si s ní dokážu představit cestování. Mě jako zbalíte do batohu, jdete, opravdu je lehká jako dech, je super hra tady, teda přesně barva kapuce a barva kalhot je totožná. A to je teda pecka, to si myslím, že vypadá nádherně, protože to se spojí prostě, vypadá to kompaktně. A ten batušek za mě taky bomba, protože ten to oživí, osvětlí, je to takové moc hezká kombinace, Jani, opravdu to se povedla krásně. Celine. Celine jsou kalhoty, které jsou slimfitové na tělo, skvěle sedí, skvěle padnou, inovativní zášivky, které ještě lépe tvarují a lépe sedí na postavě. No a za mě kalhoty, které už jdou do té světlejší varianty, do té světlejší variace, ale pořád je to barva, která se náramně kombinuje. Ať už přidáte béžovou, krémovou, růžovou, fialkovou, tam je možnosti šedou, kamenou, přírodní odstíny, další zelenou, limetovou a takhle bych tady mohla stát hodně dlouho. Kdo to nestihl, tak si zapište, puste si znovu, protože k této barvě, která kapičku míří do eukalyptové, tak k této barvě přidáte opravdu spoustu dalších odstínů. Mimo jiné tady nejsou náhodou, protože jak vidíte na mě, tak Happy Goose má boží bundu, která je opravdu velmi praktická. Ta výplň je tam tenonka, takže je to skvělá bunda právě na přechodová období, nebo například, když míříte do hor, klidně i v dubnu a potřebujete nějakou bundičku, aby vás to počasí prostě nezaskočilo. Schválně jsme vybrali tento odstín a tuto barvičku, protože ona náramně koresponduje se s tím zeleným světem a
jsou to všechno barvy, které rozzáří člověka, ale nepatří mezi třeba tóny růžové, které ne všechny ženy zvládají. No a my se pojďme podívat ještě na jednu bundu, která vás určitě zaujme svou variabilitu. Značka New Canadian, máme ji tady teprve druhou sezónu a teda ta zimní, ta se vyprodala takto. Šmahem, protože jsou to bundy jiné, zajímavé, neotřelé a opravdu, opravdu slušivé. Takže co je na ní tak skvostného a zajímavého? No, ty pozornější z vás si jistě všimli, když už teďka koukli například na www.lagabriela.cz, že je milé ženy obou strana. A to my milujeme, protože se může stát, že jste na nějaké dovolené třeba týden a opravdu ta bunda se může ušpinit, nechcete si brát dvě bundy, takže opravdu stačí potom podle toho, kam jdete, tak to bundu otočit. Jednou jí máte takovou zelenou, více funkční, no a podruhé více do města s takovou tou bílou, která prozáří zelenou a za mě je to přenádherná kombinace. Já vás tady jenom upozorním ty z vás, co nás sledují a ne všechny ženy čtou popisy a my je děláme opravdu precizně a tak, abyste nemuseli vracet zboží zpátky. Tak tady pozor, milé ženy, já mám teď aktuálně na sobě velikost 36, v žádném případě ne 34, tu bych přes prsa nezapla a ty z vás, které jsou zase velice droboučké a pořád čekají na nějakou bundu, která bude mít trošičku ten oversize charakter, ale přesto bude na vás drobnější, tak volte tu 34, ta opravdu odpovídá spíše 32 a tato spíše 34, ta 36, takže je vždycky o číslo. My to tam píšeme, dejte na to pozor, ať zbytečně nevracíte, protože tato bunda by určitě někomu chyběla a já si myslím, že sami vidíte, že se dá nádherně zkombinovat nejenom s tou zelenou kalhotou, kterou jsem před chviličkou držela se Celine, ale také například s džínami parami v té šedivé. Tahle bunda z Happyku za mě prostě úplně dokonalá volba. Dají se ty kalhoty právě zkombinovat i s klasickou černou, což možná někdy z vás jako viděl, že spíš je to jako na barvičky, ale i ta černá tomu dodá tu hloubku a vlastně květy vyletí ven. Já si myslím, že to je super model. Varianta s bílou, svetřík značky Monary, už skoro není teda, ale. Ještě pár kousků. Ještě pár posledních kousků zbývá. Každopádně jakýkoliv váš bílý vršek, košile, já nevím co, mikina, tak se dá využít. Jakákoliv barvička z toho vzoru, je tam zelená, je tam tílová, jsou tam různé odstíny růžové, ale za mě tam bílá je prostě taková čistá a opět ten bílý ladí. A jsme u posledního modelu, který vám takto představím na sobě. A teď aktuálně se právě otevřelo www.lagabriela.cz a všechny tyto krásné kousky tam prostě najdete. Já vám chci ukázat ještě vnitřní část této bundy, protože ona je nejen krásná zvenku, ale také zevnitř. Samozřejmě dají se zkracovat rukávky, jak jsme si ukazovali u předešlého modelu, takže dá se s ní variovat, dá se s ní hrát. Je to ten kousek, který zbalíte do kabelky a prostě ani nevíte, že ho nesete. Opravdu lehoulinkastá záležitost proti větru a proti vodě. Co ale, když byste nechtěli úplně takovouhle pastelovou barvičku, i když jsme si ukázali spoustu kombinací a za mě je letos opravdu velmi aktuální a kdo má rád ty jemné odstíny, tak toto je wow. Ale jestliže rádi nosíte šaty a řešíte, co na to jaro, prostě přes ty šaty, tak Happy Goose vytvořilo takovou tmavě modrou podkolení záležitost, kde je kombinace té parky, ale zároveň bundičky, takže je to tam tak nádherně propojené a když se podíváte na náš web, tak určitě budete hned vědět, o kterém mluvím. Takže ty z vás, které rádi zakrývají ty šaty, které máte třeba nad koleno a chcete něco delšího, aby prostě ty lemy nešly vidět, jste takový ten klasik, který to potřebuje mít zakryté, tak určitě se podívejte na tuto bundičku, protože je také lehká a velmi zajímavá. No a my už jsme u konce. Já děkuji Janě, že spolupracovala na tomto pořadu. Ještě jedno zdravím Míšu, doufám, že příště budeme natáčet již společně. No a vám
vám poděkuju. Poděkuju vám za všechny vaše objednávky. Poděkuju vám za všechny lajky, které jste určitě během tohoto pořadu dali nebo ještě dáte. A také za všechny odběry kanálu, protože když kliknete tady na naše logo, tak se stáváte součástí rodiny La Gabriela. Příští čtvrtek opět na YouTube Moda bez mola určitě bude, jak jste zvyklé, v 18.00. A já vám teď prozradím, že příští čtvrtek budeme nejspíš natáčet něco velmi, velmi oblíbeného, ale to už hodně předbíhám. Zítra se na Opavské budu těšit na prodejně, protože věřím, že se tam setkáme, uděláme si pohodovou atmosféru a prostě budeme zkoušet a budeme stylovat a to já mám moc ráda. No a vám všem pevnou ruku v výběru, šťastnou ruku, pevnou ruku ve výběru na našem webu a samozřejmě nádherný nadcházející víkend, protože věřím, že buď budete uklízet šatníky, anebo půjdete ven krásně do přírody nebo na procházku, prostě ven, ať už jde cítit to jaro celou naší bytostí. O šatnících jsme začali něco minulý díl, nebojte se, budeme v tom pokračovat, tak aby jsme se vždycky vytáhli nějaký zajímavý tip na to, jak si ten šatník udržet aktuální, zajímavý a hlavně ten váš od srdce. Mějte se krásně. Naschledanou.